Jsem tady poprvé. Mým záměrem bylo odbourat nějaké vnitřní bloky, abych se mohla volně projevovat, což se taky děje. Určitě se dějou nějaké vnitřní procesy, které každého obohacují. Přinášejí mi krásné zážitky, úžasné partě lidí a taky mi přinášejí zlepšení hlasu. Mě to doporučili přátelé, že vlastně paní Song dělá tyhle ty semináře. Mně se moc líbilo prostě ten duch, který mě paní Song protchnutá, že to považuji za výbornou dovolenou. Člověk se něco naučí, popracuje na sobě a zároveň se pobaví a prostě prožije to nějak smysluplně ten čas. Zažila jsem jeden seminář a potom jsem věděla, že rovnou chci přijet na celý týden na celou školu, takže pro mě je to obrovský zážitek poznání něčeho nového a vlastně nějakých dalších schopností. Já jsem se s paní Song seznámila v Turnově v loni, když jsem ji slyšela zpívat a ten zpěv na mě působil tak blahodárně, že když řekla, že bude letní prostě taková hlasová škola, tak jsem se přihlásila. Měla jsem štěstí. V loni jsem ještě moc nemývalo cvičení, ještě jsem tomu moc nerozuměla, ale rozespívala jsem se a jako dokonce jsem začala zpívat i veřejně. Jo, ztratila jsem trému, prostě mě posílila, jako emocionálně mě to ohromně jako posílilo. A prostě paní Song je kouzelnice. Přináší mi to takové jako objevování nějakých niterných záležitostí.